A teď dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Bára Basiková. Víš, já se do toho líbání tak nehrnu teď. Hm, ale a tak Jsme testovaný. Já vím, ale ty jsi tahle ta progresivní, ty jsi říkala, že chceš COVID, jsem někde viděla. A no, taky jsem ho dostala. Splnilo se no, ti to. No, no Tak jasný. na to bylo první, co mě napadlo, když jsi mě chtěla obejmout, protože Vždyť. já ho ještě neměl. Víc. Dobře, ale včera v 10 hodin večer uh, uh, jsem se dozvěděla, že ho nemám, tak pochybuju, že bych ho. Jsi po testu. No, no, jsem po. A testu. když už zoměla, bys ho měla, by to neměla mít teda nějakou dobu, že jo? Tomu navěš. Toho Já vím, tady... mě to zaujalo, ty tomu vlastně rozumíš v podstatě. Ale prdla <laughs> ale, ale... Ale... Máš takový tom, mu nevěř, a tak když to mě mám věřit, tak čemu mám věřit? Co to už ty? to už ti dneska nikdo neřekne. Ne, já, už taky, já už teďka ne, neřeším vůbec nic. Jenom <laughs> abych uvedla věc na pravou míru. Tak ano. já jsem na podzim, protože píšu blog, tak jsem na podzim jeden z těch textů v tom blogu, jak si směřovala k tomuto tématu. A samozřejmě Bulvár neudělal nic lepšího, než vytrhal věty z kontextu. Ano, to Poskládal je, dal je do, do médií a já jsem z toho vylezla jako úplný, úplná kráva, která se jaksi pasuje do odbornice přes ne, Promiň, já to vím, že to takhle dělají, nic jiného nedělají Takže na píse. Na zdraví, já ano. tomu taky tak nevěřím, já ano. se vždycky dotyčnejch ptám, jak to bylo opravdu. Znám to ostatně i se sebou. Ano. To já Takže... ti nezazdývám. Druhá věc je, že já bych ti nezazlíval ani právo na nějaký tvoje názory a přesvědčení, to tak dneska je. Ale říkal jsem si tak, protože jsem viděl těch titulků víc a do těch textů jsem nešel. Tak oni to, od, jak to znáš, jeden to napíše jo, a všichni, no, no, to, všichni to, všichni to Ale upíšou. že píšeš blok, to je dobře. No to je, no. No, protože ty jsi byla, ty jsi kdysi, že jo, vlastně to byla ještě knížka, co jsi psala ještě v komunismu. No ježiš. No, jsi nějaká nafoukaná dneska, nebo co? <laughs> no, že, když... Uh... Ne, ne, ale pamatuju si, počkej, ona měla úspěch, ta knížka. Se pamatuješ, sedmě... dobře. Četla. Bohumil Hrabal řekl, že to je první lesbický román u nás. Mm -hmm. To řekl? To řek. A byl to teda lesbický román? Já to zhruba vím, o čem je ta knížka. Ale ty si pak sama někde řekla, že samozřejmě to je hodně autobiografické, ale ne úplně například v tomhle smyslu. Tak já si pamatuju několik tvých partnerů, že jo? Mm -hmm. Ale říkal jsem si, že, jo, že třeba si prošla nějakým vývojem. A i kdyby? Ne, já se ptám, No, Jasně. Ale, tak takže jak je člověk to... si projde nějakým vývojem. Ne, Ale já se proto A. ptám, protože zase to někdo napsal, takže já tomu tak nevěřím. Počkej, tak když to napsal Hrabal. Ne, tohle Hrabál, že to je lesbický? A doma. jo, takhle, jo, že někdo napsal, že asi teda. Ale tak mě zajímalo, když mám pak lesbickou si... sexuální orientaci. Nebo minulost. Třeba. Nebo minulost, jo, takhle. No, budoucnost to si těžko, jo. Proč by ne? Proč by ne? Víme, nevíme, co bude zítra. No, to je jedno o to tom, že furt ještě krásný ne. okamžik. Abych to uvedla na pravou míru, e, e, přesně jak jsi řekl, ta kniha, ta psala jsem ji, když mi bylo 19, tak ta kniha má e, spoustu autobiografických ne. prvků, protože nejlíp se píše e, o tom, co člověk sám prostě zažívá. No, ty jsi měla co psát. A to jsem teda měla co psát. No a to jsem ještě zdaleka nevěděla, co mě ještě všechno čeká. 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 Co no. bude? No. <laughs> Nicméně, prostě jsem chtěla, aby ta knížka už tenkrát byla hodně progresivní, hodně kontroverzní. Jo. A samozřejmě v roce 1982 mluvit prostě na, na téma jako lesbické lásky, jo, to, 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 se nenosilo. Ale ono pak jsem koukal, že s tím byly problémy, když skončil komunismus a chtěli ti to vydat, tak se s tím zadrhli ještě taky, že? Ano, ano. Protože přítelkyně, jak si v nějakém toužebným vztahu, který touží po lásce, pro ně ta představa byla, že to je lesbický. Tedy. Přesně tak. No nicméně, abych se k tomu vrátila, tak Psala jsem vždycky, já jsem psala no. už v pěti letech, víš. Mě tát, jo, no. ale čela si se s tím měla? No právě, že potom. A e, e, mě tatínek Ty můj... Jsi měla psát v pěti už? No, nech mě to dostat. No, Počkej, se ptám. Ptáš se, já ti chci odpovědět. Dobrý, tak jo, tak se těšíme. No? A já se těším taky a já se vůbec se, jsem se sem těšila. No proto, já se taky na tebe no, těším. a hlavně, no. když mě zavolali, že jsem zasedu, tak no. jsem si říkal, to snad není možný. No. To jim asi někdo vypadl že... no tak to víš, infekce lítá. No tak... Voláme říkám, ty, co už to mají za sebou. No jasně. Radši, no. A já říkám, Ty, lidi jsem tam byla minulé. A dra minulé, no jasně, a, že minulé, ale no, to jako nedávno. A ono to už jsou skoro dva roky. No, jo. To jsou dva Takže roky. chci jenom poděkovat teda za, za milé pozvání. To Tak já to tady nedělám, já to jo, nemám na stranu. Já jenom jasně. koukám, kdo přijde. Koti. Dneska kdo ti, na, přijde, koho dneska ti nadšeně koukám, Bára tady bude. Byl jsi nadšený? Byl. tak to mě těší. Tak já tě znám od dětství, no, co A já jsem si říkal, třeba, proč nikdy neuděláš rozhovor s panem Odvárkou? Seděl tady už někdy vůbec pan Odvárka na tomhle... pan Odvárka je tajemství toho pořadu. No a tak to by možná jako to trošku dalo, a dalo to tomu trošku, nějakou... To je ta... Mně se všichni ptají, kdo je, co je, jak je, a to je tajemství, to je tajemný to by muž. mohlo být zachovaný, jenom prostě by to, dáme tu první řadu, dobrý večer, pane Odvárko, byste vyměnil tady za ten polstrovaný gaučík na chvíli. Ale třeba jsem vůbec nechce. Jo. No, to nechá Co zpěvačka. sem, pane Odvárko. No neho ne. ne. ne, ne. On je plachý jako já, proto si rozumíme. Dobře, tak mě jistě... Pojďte, takže můj tatínek mě naučil psát už v pěti letech. No, já jsem, já zásluši, že jsi tak brzo uměla proto psát. Protože jsem tak zřejmě dlouho otravovala, až mě to teda naučil. No, mě učili do patnácti a co se nešlo nic. Já vím, tak máš zase jiný uh, dispozice, no, jiný talenty. Ale tak ty jsi psala už v Psala můj první román se jmenoval Loď bylo to o lodi které, plný lidí, která se potopila a ty lidi zemřeli. Mm -hmm. a, e, takže jsem psala stále a dále a e, potom, když přišly děti, a nebo teda ještě předtím ta kariéra pěvecká, tak na to nabyl čas. Jo, občas jsem napsala nějaký fejeton do časopisu nebo nějaký písňový texty, ale nikdy jsem to nemohla zase jako rozjet jako tenkrát na střední škole. Takže vlastně já jsem v loni na jeře tu e, situaci vlastně e, využila e, k tomu, – Že... – Jsi zase začala píš, psát. – Že píšu, ano. – Jo. A co píšeš teď to? myslím tak rámcově, abyste... Tak je to ten blog, který se jmenuje Když skočíš, já taky. Uh -huh. A tam píšu prostě všechno, co mě napadne, jak hodnotím tu no, to situaci. Ale to píšeš blog, já myslím, že píšeš knížku taky. Paralelně články do blogu píšu ještě do šuplíku, texty. No. A ty pak dám všechny dohromady a v říjnu to vyjde jako kniha. Tak ty píšeš celý den? Uh, to ne No, ne, no tak ještě do blogu a ještě knížku, to je hodně. Tak to jsou, to jsou krátký texty, to jsou krátký články. Do toho vím, že jsi si udělal řidičák, to tak dlouho, víc. No, dva roky, to dva ještě roky. bylo před pandemí, no, no. No a taky chodím různě pomáhat. Je vidět, že už to fakt dají každému. Ten. No, daj, no. <coughs> Hele, ale ještě jako jsem neměla žádnou nehodu nějak. Ne, tyhle nemají, tyhle typy jako ty, co to tak, ty nemají. Jsi Já znám mám... pár takových ve okolí. Mám to obouchaný, nevím z čeho. Jo, ani sis nestihla všimnout, no. že něco se někde... No. Vždycky přijdu a je tam, je tam promáčkla, taková promáčklina. Jo, a seš jako... Jo, je tam je. No a... Uh, <hýk> se podívej, jestli to není od krve někde, nebo tak. <hýk> <hýk> protože ono pak bys byla povinná to třeba nahlásit. Ale žádný stresy, nervy nemáš, když řídíš? To si to dělá trošku později, že jo? Tak ty lidi jsou nervózní trošku, nebo nemají to... Nemáš nic, ne? Ne, já jsem v pohodě. Jo. Jsi hmm. se jako rozhodla být tady vtipná, viď? Beru, beru antidepresiva. Bereš? No jo. Opravdu? No jo. A ty dlouho, ne? Dlouho. Dlouho. A lidi kolem tebe taky berou? No tak já myslím, že od toho loňského jara... Ta spotřeba určitě výrazně ne, ne, stoupla. Ne, ne, někdy někdo v rodině bere, ty okolo něj berou taky. Kvůli tomu, kdo bere, protože to nezabírá takzvaně. Jo, takhle. Tak proto se ptám. Ale tak to není asi tvůj případ. Žiješ šťastně, Báro? Jestli žiju šťastně? Hmm. Ale tak žiju no, asi šťastně. No vypadáš tak. <laughs> jo, děkuju. No. No. <laughs> tak no, mám kde šťastně. bydlet, kde spát, jídlo mám taky. No. No, tak a... ta úboha, jak ji naznačuješ, to je správná. A prostě já jsem celý život zvyklá hrát s těma kartama, který dostanu. No, no já i. A to by mělo se tak nějak jako dělat každý prostě. Hlavně se, s... jak říkal můj kamarád Petr Muk, ať jsi dole nebo nahoře, hlavně se z toho neposrat. Prostě no. dělat to, co umím. Tak nemůžu teď zpívat, tak tady pomáhám v dětským domově. A ty pomáháš teď dětským domově? Mm? Jo. Mm -hmm. Jako děláš tam co? Všecko. No, co to je? <laughs> Vytřu podlahu, eh, sklidím nádobí po, po, obědě. Pomocnou sílu takovou. No, ustelu postýlky, eh, pak si hrajeme, zpívám jim písničky. No. no. A jak oni ti říkají? Teto báro. Teto, to se mě napadlo, že bude no. teto báro. A jak jsi ne, to jenom zajímalo, jestli ti říkají teto báro. No a hlavně jsou tak malí, že vůbec nevědí, kdo jsem. Takže to je úplně osvobozující. Osvobozující. No, to je jako... A mám tam takového jednoho oblíbeného eh, Romáčka. Roma, malýho. No. Ten lže, jak když tiskne. No. To tě, to tě je neuvěřitelné, kde se to v těch dětech bere, jako. No. <laughs> a... Z tohle budeš mít asi průser. Mluv dál. <laughs> Mluv dál. Děti lžou, když jsou malí, že jo? Zkoušej lžou, to, no. zkoušej to. Ale... Mm... Americe by tě pověsili, no, ale... Tady dostaneš jen podmínku. Tak byla aspoň nějaká změna. No, jo, změna no, to ale bude jesměno, určitě. To A ať jsi nahoře zkus. nebo dole, hlavně se s <laughs> <laughs> Ale na konci nám zaspíváš. Samozřejmě. Bára Basiková!